No to jdem. Musíme ty orby kliknout dva jako na stejno. Já to chápu, no. Už tam budem minutý, ne? No počkej. No počkej, ty už jdeš, aha. On si to ukáže, jestli to failnem, ne? Hele. Zmizej ty orby, když to failneš. Jo. No počkej, já jsem začal později, tak na mě musíš počkat. Tady zůstanou nejlnutej zatím. A však jo. A radši healuju hodně brzo. Dobrý, jsem tady. Jsem nejlnutej. Jo? Tak co? Počkej. Čau, Talone, čus čus. Jo. Odpočíváš, jo? Dobrý. 5, 4, 1, teď. Oho! Nice, ty vole! Vračně, ty vole. Mám to skurvenýho mounta, vole. I need to target something first. Finally, kurva, toto trvalo. Dva? Stavka. Taky ti chybělo jenom tohle, ne? Jo. A počkej, ještě dám, aby ti padl mount, ty vole.